Ahoj, se hlásí doktor Zen s dalším dílem ze hry Worldbox God Simulator a dvě říše zůstávají, no tři vlastně, okej, tři, ještě vládci džungle, já už jsem s tím přestal počítat nějak, už jsem odepsal. Ne, oni zda ještě jsou, to nebude být dlouhé trvání, to opravdu ne, ale no tak uvidíme, vládci džungle, jak se jim zadaří. Tady v tomhle světě plném nových království a nových říší, rok 754. Tak uvidíme, kolik dneska uděláme let, ale jo, my jsme vlastně, co jsme udělali, je, že jižní říši jsme dali zášť a ta vyhlásila válku, komu mohla. Některým zbytečně, některým, samozřejmě to bylo fajn, že vyhlásila válku. Jižní říše tady obsazuje tenhle ostrov, znovu obsazuje, pač to byl jejich ostrov, přišli o něj, byl vypálen, tak se ho snaží znovu vybudovat a jsou tady těhle šmejdi. Těhle šmejdi jsou, to je úplně nový, hele. Kdo by to byl řekl? A vládci džungle, pozor, vládci džungle dostávají na kokos, nevím od koho, no od duchů a od kostlivců, ale kde se tam vzali, jo aha, jižní říše. Adamantit. Z adamantia rozbitý luk, mitrilové prsteny, mitrilové šperky. Vojska jižní říše tady povraždili nějaké elfy a z nich se stali kostlivci a duchové a ty kosí zbytek svých bývalých bratří a sester a rodičů a dětí a tak dále. A růžováci zabírají bývalou džungli, bývalý ostrov, vládci džungle v podstatě už přestávají existovat pomalu. Jižní říše to tady obsadila, jižní říše je ve válce teda s vládci džungle a s Royal Oadohil, což je až tady. Tak to je daleko. Jak jsou na tom vojensky? Vojensky jsou na tom 156 a vládci džungle byli zničeni, respektive ta vesnice. Myslím, že jsou ještě někde nějací vládci džungle, ne? Určitě budou ještě někde bude pár vládců, ale to už je takové drobné nic. Takže i cirští tady sjednotili ostrov, no to je krása. To vydrží určitě dlouho strašně. Hele, 8 let uběhlo už od začátku. A během těch 8 let skončila vláda džungle, nebo vládci džungle spíš skončili. Růžováci se snaží zabrat tenhle ostrov, zatím se jim to docela daří, kolonizují. Já bych se nedivil, kdyby se jim tam někdo vetřel. Tady se divím teda, že jižní říše nezautočí na tohle, no uvidíme, jak se jim bude dařit. Růžováci zatím bez války, mají diplomata, ty mají diplomata, no tak to žádný války nebudou, když budou mít všichni diplomata. To je nuda docela z diplomaty. Tak uvidíme, necháme to běžet a třeba se stane něco zajímavého. A vládci džungle byli zničeni, ano, to bylo velmi zajímavé. Vládci džungle byli zničeni, a takže konec. Dvě říše zůstávají, poslední dvě říše, jdeme do finále. Tohle je finále naší série, kdy proti sobě stojí růžováci a jižní říše. Oni technicky za to úplně nestojí proti sobě, protože to není nějaký duel, ale mají možnost bojovat i s ostatními královstvími a říšemi a tak ovlivňovat vlastně výsledek, protože oni se nemusí zničit navzájem, on je může zničit někdo jiný, že? Tak, jižní říše útočí na Royal Oadohil, ale tam jsem viděl, že nějaký armády se vylodily a byly zabity a teď uzavřeli spolu mír. Emitol a ne of Earth spolu vyhlásili válku a to je zde, ale malá vesnička už dlouho byla trnem v patě jižní říše, aby sjednotila celý ostrov. Takže to bude asi krátký konec, i když se snažíte, jo, tady tyhle, to jsou elfové určitě, že jo. Tak já poznám, jestli jsou to elfové tady z toho. Zamledá až tady z toho, že jo. Ano, to jsou elfové. Takže ti se snaží tady šli do nějakého protiútoku, ale
To je samozřejmě nesmysl, že? To je 12 obyvatel, už jim zbývá jenom. To nebude mít příliš dlouhého trvání, tahle ta vzpoura. Růžováci, ty si normálně tady dělají záluzku zase na prokletej ostrov. Royal Momon, ty jsou ve válce s Aerod of Rain a taky to tady tak vypadá, ty armády tady se přelívají z jednoho území na druhé. 136 vojáků proti 145, dost vyrovnané. To může dopadnout všelijak. Jižní říše 2-1, tak hurá. A bylo to zničeno, takže Jižní říše může opět zabrat celý tenhle ostrov. Ty na to jdou chytře, jako logicky Jižní říše by měl zabrat tenhle ostrov, anebo tenhle ostrov samozřejmě. To by bylo nejlogičtější, co by mohla tady ty vládci udělat, ovšem logika je něco, co ta umělá inteligence tady postrádá lehce, takže nejsem si jistý, jestli takhle bude činit, no uvidíme. Jižní říše, jak jsou na tom vojensky, 158 a růžováci 145, je to vyrovnaný, všechno je to vyrovnaný, můžeme se podívat tady na seznam království a vidět tu armádu, teda nejpočetnější, co se obyvatel týče, je Jižní říše, ovšem nejpočetnější, co se vojska týče, je The Icir, ty mají 223 vojáků, nikdo nemá se k tomu ani neblíží. Nikdo jiný nemá ani přes 200 vojáků, většinou se to kolem 150, 140, 160 tady. Jižní říše, Aerod of Rain, Royal Momon, růžováci, ty jsou na stejno. Great Royal Oadohil, Great Eua, ty jsou pod stovku a Longkeepers ty má jenom 9. Tady tohle to je Aerod of Rain, takže Longkeepers pouze z 9 vojáky, ty by mohli jako padnout taky brzy, pokud jsou s někým ve válce. Jsou Great Eua. Great Eua by mohla zaútočit jako klidně a dobít to. Ty nemají žádnou obranu, nevím, co tam zkoušejí a dělají. Uvidíme, co bude teďka další velkou válkou. Přijde mi, že teď se nikomu úplně asi jako do válek nějak nechce zase chvilku. Jaký máme rok? 793. To nám to poskočilo, za chvilku budeme mít 800 let v tomto světě strávených. Král z Iciru je mrtev, Emma je nový král, nebo nová královna, a pozor, Realm of the Ori se opět osamostatnil, zbouřil. Zase to trvalo několik desítek let, možná i 100 let bych to viděl technicky, ale 100 let ani ne, vlastně to oni se spojili v tomhle videu. Takže několik desítek let opět trvala jednota na tomhle ostrově, sjednocení, ale to padlo a už opět rozdělené království. Jižní říše vylepšuje, ano, 225 armáda, růžováci, ty jsou lehce pozádu se svým vojskem, zas tak Lowkeepers Eura uzavřeli mír, ok. Zas tak jako nezbrojí. Royal Momon tady hodně se snaží, ale Aerod of Rain tady kumuluje velkou armádu plnou adamantiových zbrojí a zbraní a zdá se, že by se mohli vydat do útoku, nebo o co se snaží? O co jim jako jde? Že by to chtěli zabrat? Tu vesnici? O co? Ale tady se snaží zabrat tuhle vesnici. Royal Momon zabírá vesnici a Aerod of Rain přichází o další území. O silné území, no třetí nejslabší svoje, ale poměrně silné území vesnici a Royal of Momon to tady tak nějak sjednocuje pod svou správu tenhle ostrov. Bude těžké udržet tu oddanost tady samozřejmě. Jakou mají růžováci oddanost? Minus 77, Ceary, což je samozřejmě tohle, že? Jak se to jmenuje? Ceary, ano, ten ostrov prostě ten se nedá udržet, si myslím, vzhledem tomu, že je prokletej. Royal of Momon dál rozšiřuje tady jako území, i přesto, že tady je velká armáda, tady je armáda, Aerod of Rain, to, jak je to možné? Jak je to možné, že i přes přítomnost armád rozšiřuje území. Tahle armáda absolutně nic nedělá.
absolutně nic. Kopí, helma, mitrilová zbroj, ty krásu, dobře. Tahle prostě tady sedí, ani se... Byl založeno nové království. Ano, samozřejmě, prokletý ostrově, jako vždy. Prokletý ostrov je prokletý, má to svůj důvod. A Aerod of Rain a Royal Momon zavřeli mír. Jo, počkej, tady bylo nové království. Tohle, ty se vzbouřili. Au, oh, ale tyhle... Ne, to je furt růžovky. Aha, počkej, tak tohle je furt růžovky. Wait, tak teď to mám zmatek. Tohle je růžovky. Nebo to... Teď to bylo samostatný, že jo? Před chvilkou ještě. Bo ne? Já nevím, teď to mám zmatek. Ale tohle každopádně je osamostatněné. A ou, oh, a tady taky. Ne, to byl Royal of Momon. A tohle se... Ježišmarja. Hele, počkej. Stop. Takže... Tohle celé patřilo Royal of Momon. Tohle ty tři vesnice. Tahle vesnice, která dříve patřila Aerod of Rain, tak Royal of Momon dobylo. Ta se ale osamostatnila. Tahle vesnice patřila Royal of Momon, ale ta se taky osamostatnila. Tohle patřilo Aerod of Rain a to dobylo Royal of Momon. Tahle vesnice, pokud mě zrak nešálil, tak patřila růžovákům, osamostatnila se a pak opět padla do rukou růžováků. No tak to je bordel teda, to bych se na to nejradši vyprd velebnosti. To je teda masakr. Dobrá, to jsou teda věci. Tady se dějou normálně fakt zajímavé věci. Růžováci jsou na tom jak? Růžováci jsou na tom 170 vojáků. Růžováci, nechcete jít do války? Já myslím, že chcete jít do války, že jo? Určitě chcete jít do války, já vás pošlu do války. Bum, zášť máte tam. A vyhlásili válku Jižní říši. Já jsem nechtěl znova dávat zášť Jižní říši, protože těm už jsem to dával. A myslel jsem, že třeba růžováci by mohli napadnout tohle, ale ne. Takže růžováci vyhlásili válku Jižní říši. Tady byly tak nějaký nový války vyhlášený. Počkejte, já to vidím. Longkeepers Great Ewa. Zase opět, to je jasný, tak tam se ale nic nedělo. Růžováci. A to je všechno. Tady ještě byla jedna válka, kde to je tady. Royal Fumon Great Ewa. Zase opět. OK, proč Royal... Jo, aha, protože jsou tady. Takže Great Ewa je v háji. Ti mají smůlu. A růžováci vyhlásili válku Jižní říši, no tak to bude zajímavé sledovat. Populačně jsou, mají polovinu populace, ovšem, wow, to je výpad, to je normálně tady lučišníci, elfí, útočí, střílí, sprška šípů, to nejde sprška, to je celá bouře šípů. Zastínila i slunce, které svítí na ostrov Jižní říše, ale zdá se, že z tohle útoku asi nebude nic extra velkého. Kde dál, ještě se třeba Jižní říše, OK, přesunula své armády 1, 2 a tady 3 a dobývají tenhle ostrov bývalých vládců džungle. Růžováci teda se rozhodli, zaútočit z dvou směrů na těch lučišníků tady, ty kráso, to je masakra. Počkej, to je base trade, to je jak ve Starcraftu tohle sto. Tady si hoši vyměňují, wow, tady jde byla armáda na Aerod of Rain, ty jsou taky ve válce, nejsou ve válce, co tam dělají. Jo, tady mají loď, aha, oni plujou nikam, dobrá. Takže Jižní říše teda přišla o 1000 obyvatel téměř. Téměř o 1000 obyvatel přišli, nebo 700, 800 obyvatel. Zatímco růžováci o 200, wow. Jižní říše má armádu nějakou 190 proti růžovákům. 99, ano, tam je taky znatelný posun. Růžováci přišli o mnohem víc vojáků než Jižní říše. Jižní říše dobyla velkou část území. Dost to tady zmasakrovala. To je vidět, ale přijde mi, že Jižní říše přišla o mnohem více. Mnohem více lidí a přichází i dále. Teď už je to 1000 lidí. Tady ty jednotky, ty elfí lučištíci, kteří tady masakrují jižanské osidlí. Vesnice a populaci dětí, ženy, všechno to zabíjí, všechno to vraží. Nic jim není svaté, elfové jsou pěkně drsní. A kosí, co jim přijde do cesty. Zdá se, že... a stále spolu obchodují, teda ještě mimochodem. Obchodu teda nesmí ani válka překážet 800... A už uzavřeli mír, OK, tak to byl masakr teda. A tahle vesnice se osamostatnila. Fip of Moon. Tak to teda dopadlo jinak, než jsem čekal, upřímně. To teda dopadlo velmi jinak, než jsem čekal.
Já jsem čekal, že by teda dobřiváci mohli zautočit na něco tady a ne hnedka na to nejsilnější. A zautočili, nebáli se toho a vypadá to, že jim to jako docela i vyšlo z hlediska toho, že se jim podařilo zastavit tu expanzi Jižní říše. Ten rozvoj, že Jižní říše už není tak silná, už to není, ono tady, teďka tady není žádný úplně dominantní, není tady žádná dominantní říše, žádné dominantní království, které by jako mělo převahu výraznou nad všemi ostatními, i cirští trošku možná, ale vojensky ne. Jižní říše měla přes 2000 obyvatel, měla přes 200 vojáků a to zastavili růžováci. Odvážným výpadem na třech v podstatě místech, 1, 2 a 3 tady. Tady byl taky výpad, ale tady neudělali moc velkou, a tady vlastně 4. Tady udělali velkou paseku, tady to celý zdemolovali a tady ty krásy, tenhle celý cíp, tenhle celý poloostrov je zmasakrovaný. No a velkým zásahem a velkou ranou bylo taky to, že se oddělila tahle vesnice. Vyhlásila autonomii. Nechtěli mít nic společného s tou válkou. Takže to je samozřejmě velká tragédie pro Jižní říši, ale koukejte, oni hnedka už jako zase opět populačně se vrací výrazně zpět. A myslím, že jsou ve válce, nejsou ve válce tady? Ano, jsou ve válce, Jižní říše proti Fip of Moon. Fip of Moon má kolik vojáků? 14, to by měli dobít z Jižní říše válečníci. Uvidíme, jak se jim to podaří, jestli se jim podaří sjednotit opět celý ostrov. Růžováci naopak přišli tady o velkou část, no v podstatě o celý ostrov tady. No, i když oni ho, já nevím, jak moc ho měli obydlený, to jsme se nekoukali, ale teď tady není téměř nic. Respektive jenom tady je pár obydlí, které jsou jako vylepšený a tady se to všechno staví zase, jo. Tady jsou všechno malý jak se to jmenuje, zemljanky nebo něco takového. No, Jižní říše a Fip of Moon zavřeli mír, no tak to bylo velmi hloupé od Jižní říše, měli to dobít. To je chyba. No a takže Jižní říše jako kompletně tady zmasakrovala téměř jako celý tenhle ostrov. Ale ve výsledku jim to bylo předplatný, že jo, protože stále patří růžovákům a oni sem přišli, populačně taky nějak nezaostali a Royal of Moon přišlo o tuhle vesnici a Longkeepers, který měli nejmenší armádu, tak to dobili a teď tady válčí určitě s Great, ano, Great EU a dobili to. Z vesnice se 14 vojáky se stalo velké království, které má téměř 1000 obyvatel a 147 vojáků, wow, desetinásobný nárůst armádní, vojenský. To je zajímavý příběh. Růžováci jsou na tom jak 256 vojáků oproti jihořížským 164. No a oddanost růžováků vesnic minus 90, minus 82. Oni o ty vesnice brzo přijdou. Já si myslím, že oni brzo přijdou. Mě by zajímalo i cirští, kdo má největší armádu? Ne, vezmeme toho, kdo má největší armádu. Což jsou růžováci, ale ty teďka válčili, tak ty necháme bejt. Takže i cirští, a dáme jim zášť, aby se něco dělo. A uvidíme, komu vyhlásí válku. Royal Momon. Tím vyhlásili válku nedávno. Takže Aeron of Rain vyhlásil válku tady. Ione Ceona. Elfové se tady mydlí mezi sebou. A opět vyhlášena nezávislost. Tenhle ostrov taky, ten tady prostě, tady to nejde. Tady jako držet nějakou jednotu, to prostě, to je marný. Podobný jako tady. No, tady jsou tři vesnice, bývaly tady dvě vesnice, což bylo mnohem jednodušší to držet, ale i tak se to dělilo furt a osamostatňovalo. To Jižní říše na to šla samozřejmě líp, jak jsem zmiňoval, kdysi ze čtyř vesnic jsou dvě, což je naprosto geniální způsob, jak to udělat. Ale jediný způsob vlastně, jak to udělat je, že útočíte na někoho s jinou, jako jinou rasu v podstatě, že jo? Protože
když jsou to stejné rasy, jako elfové tady, nebo lidi tady, tak si budou ty vesnice zabírat. Když tady byli lidi a tady byli všude trpaslíci, tak oni tu vesnici musí prvé vymlátit, kompletně zničit, srovnat se zemí a pak tam postaví novou. A nebo, když tam nepostaví novou, tak rozšiřují tu svou původní, že jo. A to se stalo přesně tady, že místo těhle tady té vesnice a tady té vesnice, oni rozšířili tu svoji hlavní vesnici. Takže to a icirští taky rozpadli se. No, icirští se neustále rozpadají. Jaký máme rok? 898. To jsme profrčeli téměř 200 let už dneska. 200 let historie jsme tady profrčeli téměř. Růžováci stále drží, jako nechápu, jak se jim to daří, ale tady brzo asi dojde ke spouře. 98, myslím, že až je ta stovka, ne, tak to dojde ke spouře. To je tady, je 98, tady je 92 minus. Takže to bude brzy asi spoura. Jediný opravdu, kdo se fakt drží, tak Jiří říše. Royal v Momon a Iciru zavřeli mírno, tam k ničemu ani nedošlo, k žádný válce. Tak jinak, tak dodal. Růžováci, hele růžováci, pojďte. Prostě růžováci musí jít. Fip of Moon, hele, a uděláme tady trošku větší masakry, bum. Tady vyhlašte válku. A vy taky vyhlašte válku. Ježíš, Royal Momon vyhlásil válku růžovákům, to jsem nečekal. Škoda, že nemůžete napřímo vyhlašovat války, abyste ovlivnili kdo s kým, to by bylo taky zajímavý. A růžováci tady masakrujou Fip of Moon. To je šílený... Oni jsou neskutečně silní, ty růžováci. Si vemte, že Jiří říši to trvalo... Nebyli schopni dobít a pak nakonec uzavřeli mír. A během chvilky... Je po Fip of Moon. A Jiří říši s tím válčila taky teďka a uzavřeli mír. Ty šance pro Jižní říši teďka, aby se rychle rozšířili, než tam vylezou růžováci a založí vesnici. Jakože už zakládají asi vesnici, možná tady tyhle ctí, ne? To jsou možná vojáci jenom, nevím. Při Jižní říši rychle se rozšířovat. S kým ještě válčí? Fip of Moon, Royal Momon, Aeron of Rain. No tak to je teda gol. To nevím, jestli... Zvládnou naopak jako zase útočit tolika 329. Oh. 211. Jsou prostě nejsilnější, no. 30 Royal of Moon a Aeron of Rain 152. Ty mají šanci nějakým způsobem. Icirští válčí s těma, ano, Realm of the Ulivy. Tady válčí opět o sjednocení. Zabili krále dokonce. Ještě jim vyhlásili válku Royal of Oadohil. Takže ty s nima budou válčit, ale i Icirští tady mají dvě armády, které útočí a jdou do hluboko do vnitrozemí, tam zabijí všechny muže, mladíky, všechno, co má zbraní, zbroj a umí bojovat. Ale vojáci z Realm of the Ulivy se nějak jako nechtějí nechat zahanbit a zabili krále icirského, to nevím, jak se jim to vždycky podaří nějak takhle proniknout někam a zabít toho krále, to je vždycky zajímavý. Tady možná bude docházet k nějakým bitvám, ano, tady vždycky bude docházet k tom prokletým ostrovu k bitvám, protože zrovna zde válčí růžováci proti Aeron of Rain a Royal Momon, takže ti tam budou asi útočit. No a samozřejmě tam budou vznikat kostlivci a duchové a to bude mít ještě za následek další boje. Ale v současném nějakém stupni technologického vývoje jsou ty národy schopní už, řekněme, si poradit s těma duchama. A Royal of Momon zabral růžovákům prokletý ostrov. OK, nečekal jsem. Myslel jsem, že Royal of Momon je na odpis. Už, ale evidentně ne. Ono, kdyby růžováci stáli za něco, tak zautočí rovnou sem. Na ten hlavní ostrov. 30 vojáků měli. A už tady útočí, ok, dobrá. Tak mlčím. Už je tady zeleno, už se tu zelení. Že by to byla výměna? Prokletej ostrov za tohle? To vypadá... růžovka.
Růžovka se nezdá, Růžováci zabrali celý poloostrov a nový král sedne, musí... Počkej, lid se zbouřil, kde se kdo zbouřil? Lid Tanor z království Longkeepers, zde. Ok, tady se zase zbouřili. A mír uzavřeli s Aeron of Rain, takže tady jim nebezpečí nehrozí. Royal Momon je na prokletém ostrově, což může znamenat jeho zánik taky, protože stačí pár výsadků. A prokletý ostrov se postará o své obyvatele sám. A bude konec tohoto nažloutlého království. Béžového, nebo co písčitého. Které vzniklo z orčích. Tlup a. Konec? Padli? Ještě nejsou zničeni, ale... Velmi pravděpodobně už jsou mimo hru. Ano, pouhých devět obyvatel zbývá z Royal Momon, takže ti padli. A růžováci se rozšiřují. A wow, OK. Dobrá, tak jo, to je krásný. A my si budeme muset počkat zase na další epizodu, jak to dopadne s růžovákama, jestli se teda vydají tady bojovat proti těmhle národům na tomhle ostrově nebo na jiném ostrově, nebo jestli bude finální souboj s Jižní říší. 190 vyrovnaný to je, teď by to bylo ideální, záleželo by kdo, na tom, kdo by zvolil lepší taktiku. No, na to si musíme počkat do příště. Emehel of Rain království bylo zničeno, Longkeepers opět sjednotili ostrov, to je ohraná písnička už tady. I Cirší to samý, no, jak však to známe. Rok máme, jaký? Rok máme 944. Na další léta si počkáme do příštího dílu. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warbox God Simulator a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.